Ahoj lidi, teďka si ukážeme moje světy. Ježiši, moje mamka mě teďka řve. No teďka si ukážeme třeba 3 Lhas Moderlands, prostě nějaké byty. Počkáme. Je to fakt dobrý. Počkejte si. Ježiši Maria. Tak. Víme, kde jsme? Něco se nám tady googlo. Pardon. Tam reaguju. Minecraft. Tak si třeba zahrajeme na můj první ten prostě Slither.io. Taky Slither.io hraju, no. Na mobilu samozřejmě. Na čem jiným. Ukážu vám moje hry. No to je čínsky, protože nic. Tady máme to hodně bez. Tak. Slither.io. Tak se koukneme na Slither.io. Musím si počkat samozřejmě, jestli to nečte. To je první díl. Když tak bude ještě druhý. Budeme zabíjet hodně. Slither.io teďka hrajou bez Wi-Fi. A tam bude ten druhý díl, no. A jinak ukážu ještě skiny. Tady máme takovýhle skiny. Teď tenhle je nový, tenhle. Je jich hodně. Jak nějaký ještě znáte. Já mám tady tohoto. Tak jo, čus se.